Ahoj, já vás zdravím asi z jedny z nejhezčích pláží, kde jsem byl, tady v Americe. Je nádherný teplo, svítí sluníčko, prudce, opaluje to. A to jsou teďka, to je teďka asi 4:30. No a tady vidíte, že je vlastně most pro pěší, taková lávka. No a tamhle je ikonický výhled na vodopád. Takže před 2 dny jsem byl tamhle na tom místě vyhlídka. Jak to teďka zabírám, tak tam nahoře nad vodopádem jsem byl. No a protože jsem si namohl lítka a stehna, byl to opravdu náročný výstup a hodně se šlo po kamení, tak jsem dneska odpočívám na tyhle ty překrásné pláži. Takže takhle tady vypadá. Krásná pláž. Takže já vás zdravím. Mějte se moc hezky, ahoj.